Ahoj, sledujete Top 4 Football TV a dneska pro vás máme připravenou speciální epizodu ze studia Ligy mistrů České televize. Bude tu s námi Pavel Čapek, Karel Poborský a Erik Brabec. Ukážeme si elektronickou tušku v akci a mnohem více zákulisí. Tak začínáme. Erichu, jak to dneska vidíš a komu budeš fandit? Vidím to na hodně ofenzivní fotbal, budu fandit Liverpoolu a věřím, že Liverpool překazí Realu Madrid hat-trick. Já taky, tak uvidíme. Miro, jak to dneska vidíš a komu budeš fandit? No, upřímně řečeno, já bych rád viděl hodně dobrý fotbal a kdyby se to podobalo, a teď nemyslím kvůli vítězství Liverpoolu, ale tomu finále, kde Liverpool hrál s AC Milan před lety a skončilo to 3-3 a penalty a prodloužení, tak to by bylo fajn, protože na 0-0 nikdo není zvědavý. Pojďme na druhou půli. Takže tady si popíšeme situaci, kdy Firmino nedokázal využít výborné přihrávky. Myslím si, že tu situaci proběhnul. Tady dva hráči Liverpoolu vyřadí jednoduchou narážečkou ze hry. Tři hráči Realu Madrid. Teď je strašně důležitý hráč Kroos, který vůbec nevnímá Firmina za sebou. Já mám jediný přání, aby to byl atraktivní fotbal, který by přinesl nějaký góly a spoustu vzrušujících okamžiků. A upřímně řečeno, je mi i jedno, kdo vyhraje, protože vždycky přeju tomu, kdo hraje lepší fotbal. Tohle bylo finále Ligy mistrů. My doufáme, že jste si ho s námi užili. Mějte se krásně a vidíme se v dalších dílech. Ahoj!